Čava, ukážu nejnovější delivery od Mitchell & Ness, a není to úplně měsíční kolekce z předobjednávky, je to spíš takovej to, co jsem od někde objednal ze skladu. Jsou tam takovýhle dead caps, vlastně ohnutý kšilty s unstructured korunou. Ale nejsou nějak úplně zmačkaný, celkem držej tvar, mám to na hlavě, je mi to docela příjemný. Myslím, že to je docela dobře hluboký, že to mám až k uším. Vypadám v tom jako správnej fotr. Takže tam máme takovýhle Knicks, Lakers v vlastně off-white barvě, taková ta ne úplně čistě bílá, Cavaliers modré, Warriors v týmových barvách, takhle vypadá to zapínání. Ta přeska je docela z tenkýho drátku, takže, nebo on není až tak tenkej, je docela masivní, ale není tlustý. A na hlavě už nevím, co mám za tým. A pak jsem tady doplnil tady tuhletu řadu. Tady těch vlněných vlastně, to už je podepřená koruna, structured. Řada 110. A je tady to reflexní podkšilt a ta koruna je taková flísová nebo vlněná trošku. Tady to box logo je taky vlněný, reflexní. A všechny ty loga už tady budou reflexní. I pod kšilty, ale jsou v barvě. Některý týmy jsme nejspíš měli, některý ne. Tohle to už je bavlna, to je vlastně takový ten snapback, co má stretchový potítko, flexfitový. Úplně skvěle sedí na hlavě, má to tvar a hloubku klasického snapbacku od Mitchell & Ness, ale ta guma vám to trošku stáhne na hlavě. A je to nejlepší kombo, jaký jste kdy měli na hlavě. Potom je tady černočerná vůlska a černočerný Mitchell & Ness obrandovaný. Skvělý. Co tady mám dál? Trošku se nám vyprodali, jak se to jmenuje? Florida Panthers. Takže jsem doobjednal nějakých 8-10 kšoutovek Florida Panthers. Tady první docela otřesná, já jsem neviděl, jak vypadá na obrázku. Takže pokud váš otec nebo děda fandí Floridě, tak tady je takovýhle stretchová síťka vzadu a ten předek je trošku vlněný. Dost vintage look. Pak tam bude nějaký restock, co už jsme měli, to je třeba tohleto s karbonovým kšoltem. Další se mi líbí tady ten skvělý tvar s fejdnutým kšoltem a tady bezpod je potisk. Nejlepší design poslední sezóny, maskáčová koruna a light denim na kšoltu. Tohle je takový ten technický materiál na kšoltu i vlastně tady v té výšivce. Taková mřížka z umělého materiálu. Tohle to je reflexní podkšilt a průsvitný zapínání. Taky zajímavý kombo. Taky dost dobrý tvar, takový pravouhlej. A pak je tady ten special script se semišovým kšiltem. Lahově zelený podkšilt a je to vlastně A-frame. Potom je tady taková kanvasovka v zelených barvách, kovový větrání a manchesterový kšilt a knoflík. Naštěstí vzadu není strapback, jak byste mohli čekat. A tady je pěkný fotrovský print vevnitř. Tu si beru, tyhle, to je pojasná. Klasika Wool Solid, červená. A potom takovýhle tmavě modrý denim s fleecovou nebo vlněným kšiltem. Tak jo, to je celý. Já doufám, že jsem uspokojil vaši poptávku po Pantherech. Čau. To je skvělý.